Ahoj, vítejte na kanále Vaření s Jenčou. Dneska máme neděli a my si dneska uděláme rychlou jogurtovou buchtu s ledovými kaštanama. Já mám dvoje tady ledové kaštany originál a jedny extra hořké. Tak a jdeme na to. Řekneme si, co na to budeme potřebovat. Takže máme tady 400 gramů hladké mouky, jeden velký jogurt půlkilovej, 200 ml oleje, 4 domácí vajíčka, pak tady máme 160 g třtinového cukru, 2 vanilínové cukry, 1 prášek do pečiva a 4 kaštany. Tak, jelikož děti jsou milovníci kaštanů, tak budeme mít 4. Tak jdeme na to, jdeme do těsta. Jako první si smícháme všechny tekuté suroviny. Tak, dáme si sem olej. Jogurt. Zapomněla na lžíci. Se omlouvám, že mám všechno po ruce. Tak. My máme bezlaktózový jogurt. Ale vy mi použijte normální, klasický, nejlépe. Jestli máte rádi řeckého původu, tak ten tam bude báječný. Tak. 4 celá vejce. Skořápky schováme pro slupičky, nasušíme. Tak. Poslední vajíčko. Máme stranu. Tak. A všechny tyto tekuté suroviny si hezky rozmícháme, aby se nám spojily do jedné hmoty. V začátku to vypadá nevábně, jak když se nám trošku srazilo, ale nebojte, ten olej s tím jogurtem se nám smíchá a s vajíčkem. Tak, máme vyšlehané. Dáme stranou, vezmeme si mouku, tak, míchačku a dáme si do ní vanilínový cukry. Dva. Klidně cukru můžete ubrat, nebo i přidat, záleží, jak máte rádi. Můžete nahradit cukr i stevií, není problém. Přidáme cukr a promícháme. Trošku opatrně, já jsem si vzala trošku menší misku, ale i tak to zvládneme. Tak, aby se nám všechny, no, přesně tak to dopadá, suroviny spojily. Myslela jsem, že to zvládnu, ale ne. Tak, máme spojeno a teď dáme tekuté se sypkýma dokupy. Tak, jdeme na to. Já toto těsto používám často. Vlastně můžete tam dát jakékoliv jinou čokoládovou tyčinku, třeba margotku nebo cokoliv máte rádi. I z Bounty je to výborné. A nebo dělám i s ovocem. To je taky moc dobré. Můžete použít robota anebo kvrdlačku, záleží na vás. Postupně přidáváme. Tak, přidáme zbytek. Když to máme vyšlehané, na závěr vám doporučuji vzít si robota, nebo i od začátku, ale já nemám ráda, že to těsto stříká. Tak, vznikne vám takhle hezky husté těsto. Vezmeme si pekáček o průměru 40×23. Tak, dáme si dost popečící papír a těsto si vylejeme na pekáček. Já mám tyto buchty opravdu moc ráda. Když vám se ohlásí nečekaně návštěva, nebo prostě chcete dětem, nebo sobě a manželovi, nebo přítelovi upéct narychlo k snídani a k svačině do školy nějakou buchtu. Použijete nějakou tyčinku, ovoce, co máte doma. Jde i kompotované určitě. Nejenom čerstvé, ale čerstvé.
jelikož děti si poručily na přání hlavně z ledových kaštanů, protože je mají moc rádi. Laktóza, nelaktóza, hoci budou muset vzít trošku laktazimu. Tak jsem jim toto přání splnila. Ty jogurtové buchty jsou dobré, protože jsou strašně vláčné. Ať máte jogurtovou nebo vlastně tvarohovou, obojí je výborné. Já jsem si dala předehřát troubu na 180 stupňů. Buchtičku budeme péct vlastně, než se na trošku zezlátne. Samozřejmě zkusíme špejličkou, zdali už je buchta upečená, zda se nám nelepí. Teď si dáme buchtu stranou, vezmeme si na pomoc prkínko a nakrájíme si ledové kaštany. Myslela jsem, že dám jenom dvoje, ale prý je to málo. Podle lidí. Tak. Rozpůlíme si je na půl. Tak. A teď se je nakrájíme na větší kousky. Když se vám tahle čokoláda odlepí od nápadně, vůbec nevadí. Tak, teď si vezmeme ty hořké hodně. Extra hořké. Pistáciové jsou taky výborné, to si budeme povídat. Starší dcera miluje i ty s bílou čokoládou, ale to mi přijde strašně moc teda sladké už. Ale těm pistáciovým neopovrhnu ani já. Já teda všechno, co je s pistácií, úplně zbožňuju. Bych mohla jíst pistáci od rána do večera. Tak, teď máme polovinu nakrájenou, takže si prosypeme a nasypeme si na buchtičku. Tak, tím, že máme čtvery, tak máme opravdu hodně těch kaštanů. Buchta bude kaštanová. Proto je to buchta s ledovými kaštanami. Kaštany. Příště si uděláme něco lehčího. Já mám ráda i strašně chia pohárky. Ty druhé. Kaštany jsem si koupila včera a musela jsem je teda před dětma i před přítelem ochránit. Jinak bych tuto buchtu asi nemohla upéct, alebo si koupit znova. Nejlépe je tyto buchty z těchto věcí péct, když jsou třeba v akci. Já jsem sehnala kaštany v akci, takže jinak se nám buchtička trošku prodraží. Tak, ale když se ženete v akci tak jako já, tak si můžete dopřát jednou za čas takovouhle kalorickou bombu. Podotýkám jednou za čas, ne každý den. Tak. Noc upravíme. Dosypeme. Tak. A takto připravenou buchtu s ledovými kaštanama dáme do vyhřáté trouby péct na 180 stupňů. Tak, jdeme na to. Tady máme naši jogurtovou buchtu s ledovými kaštanami hotovou. Krásně voní, je výborná, vláčná, tak jako všechny jogurtové a tvarohové buchty. Já vám přeju zbytek krásné neděle, budu se na vás opět těšit ve středu a užijte si zbytek krásného dne. Ahoj!